požádali sestry, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na kolej číslo 3 od staniční budovy. Po koleji se bude posunovat. Opakujeme. Po koleji číslo 3 se bude posunovat. Žádáme sestry, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na kolej číslo 3 od staniční budovy. Po koleji se bude posunovat. Opakujeme. Po koleji číslo 3 se bude posunovat. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na kolej číslo 1 od staniční budovy. Po koleji se bude posunovat. Opakujeme. Po koleji číslo 1 se bude posunovat. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na kolej číslo 1 od staniční budovy. Po koleji